pomoc, protože jakákoliv taková pomoc, i když to je možná v trochu rychlejším tempu, může být hodně zásadní. Mezinárodní den záchrany života. No a teď tedy si to rozdají tak trochu mezi sebou a my potom samozřejmě vám řekneme, jak který z nich si při té nepřímé masáži srdce, při té resuscitaci tady odpoledne vedl. Tak než to pustíme do té soutěže, tak si tady ukážeme, tak prostor je bezpečný, ano, správně. Na oslovení dotyčný nereaguje. Když se žijete do té situace, že jste vlastně v tomto prostředí, je tam někdo po kolapsu nebo možná, tak se vám opravdu zdají ty dvě minuty neskutečně velké. Ptáme se lidí, když přijedeme na místo, jak dlouho jste tady byli, to bylo 110 minut. Odstraňte samolepící elektrod, probíhá analýza srdeční kory. Bobiak přiběhl, dá se říci, velmi rychle a včas. Na ho se doprovodila celá rodina i manželka, která teď právě si ty kalhotky v klidu prohlíží, protože Bobi tam nechal svou kreditní kartu a mohl tedy s tím defibrilátorem přiběhnout sem za klukama. To vypadalo, kdyby ten přístroj nebyl a jakým způsobem, kam by se to všechno odvíjelo a posouvalo. Ta křivka, kterou zaznamenal, vlastně není určená defibrilaci, ale pozor. Potom můžete si tady zkusit resuscitaci, abyste viděli, jestli budete hodně pomoci. No, samozřejmě, jak už Jiří říkal, každá pomoc je dobrá. Tak jelikož jsem studoval sportovní gimbal a minulý rok jsem studoval na fotovese v Praze, tak tu první pomoc jsme tam měli, takže nějaký základní věci o tom, jak podat tu první pomoc jsem měl. Na to, aby se laik naučil takovýmto způsobem provádět nepřímou srdeční masáž, naprosto ideální záležitost. My už jdeme trošičku dál, protože máme na člověku, který byl s tou zástavou stížen, žádnou studnici. Na lidech prostý situace. Já pořád proč to je, teď mi to došlo teprve. Teď jsem rád, že jsem to vysvětlil a už můžu spokojně vyzupovit. Protože ten rytmus ty si jako běžně neuděláš, pokud jsi vybený špičkově někde nebo fakt muzika. A druhá alternativa je pustit si tu písničku. Zašel tam někde na YouTube nějakou písničku a začal si pouštět, aniž bys neměl třeba dvoucí nebo problému, pokud z toho člověka nebudeš. Já ti říkám rovnou, nemáš to. Takže tam jsou zhruba procentuálně jaké hodnoty, abychom tak věděli. Potom až pro na challenge hokejisté, tak jestli je budeme chválit nebo naopak.